Na každé planetě v galaxii existuje starobylá síla. Mocná a magická energie, které zde na Akylienu říkáme dech. Tato energie je tak silná, že musí být spoutána. Uvolňuje se pouze při galaktickém fotbalu, nejúžasnějším sportu celého vesmíru. Avšak před 15 lety Akylienem otřásla ohromná exploze, která zničila naši magickou sílu a pohřbila tím i naše šance v poháru galaxie. 15 dlouhých let bez silného týmu a všude kolem jen sníh a led. Nyní se však naděje vrátila. Mladí a odvážní hráči se pokoušejí předešlou sílu Akylienu opět získat zpět. Náš osud je v jejich rukou. Galactic Football. V minulém dílu jste viděli. Fajn, zápas právě začal. Porazíme je tím, když je překvapíme. Musíš být nejlepší. Nejdůležitější věcí, Joku, je hra. Musíš zapomenout na to, kdo jsi, nebo ještě lépe na to, co od tebe lidé očekávají. Ne. Jsme právě tady. Psst. Vy, kteří ještě máte nechty, ujišťují, že si je budete okusovat i během penalt. Snow Kids se právě kvalifikovali do semifinále. Ne. Nikdy neskončili zápas v takovém stavu. Jsou velmi nemocní, Archie. Clem? Dozvěděl jsem se o tvé matce. Musíš žít teď a tady, chlapče. Rata? Tady? Metaflex. Myslíš, že bude takovým fotbalistou jako ty? Není ještě příliš brzy se na to ptát? Ano. Dnes ale bude na svého otce pyšný. Budeš hrát skvěle, tím jsem si jistá. Opravdu tomu věříš, Kairo? Jestli porazíme Shadows, postupujeme na stadion Genesis. Tam budeš mít konečně taky svou šanci. Jsou tam největší filmová studia galaxie. Ah, Norato, to by byla nádher. Pane? Tady. Pane? Váš pas. Můžete mi sdělit důvody vaší návštěvy, obchody nebo dovolená? Ani jedno. Dobře, můžete jít. Další. Cestující z Akylianu si mohou vyzvednout zavazadla na pásu 26. Chcete nám říct, že my všichni v sobě máme syntetický flux a proto jsme se dostali v poháru tak daleko? Skutečně nevíme, jaký vliv má metaflux na dech Akylianu, ale je pravděpodobné, že mu pomáhá obnovovat se a sílit. A není to nebezpečné pro naše zdraví? To je velmi možné, ale na 100% to tvrdit nemůžeme. V podstatě nic nevíte. Na základě domněnek nám kazíte radost z vítězství. A my vám máme věřit? Čemu můžeš věřit, Joku, je to, že Technoid udělá cokoliv pro získání Fluxu. To se mi snad zdá. To je Sony Blackbones. I kdyby to mělo ohrozit vaše životy, je to nezjistitelná zbraň, která jim pomůže ovládnout celou galaxii. A jak to všechno víte? Vytvořil jsem to.
Vytvořil jsem Metaflax. Spolu se mnou. Cože? Vy? Ale proč? Jak je to možné? To je dlouhý příběh. Hej, tam nemůžete jít. Klid, prosím, nenarušujte bezpečnostní operaci technoidu. Hej ty! Patro Snouky, rychle. Kdo si myslíte, že jste? Uvědomí mám díje. Během dvou vteřin nám odpovíš na mou otázku, nebo... Měsíce jsme pracovali na tom tajném projektu. Než jsme si uvědomili, že je to pro špatné lidi a pro špatné účely. Tak jsme se pokusili udržet náš vynález z dosahu těch lidí. Ale náš plán nevyšel a Metaflax na Akilianu explodoval. To způsobilo dobu ledovou. A nás to zamořilo? Vy všichni jste se narodili krátce po explozi, nedaleko od epicentra. Bylo to v nás po celou dobu. A my o tom ani nevěděli. Jestli to dobře chápu, buď si Metaflax v sobě ponecháme, což je nebezpečné, ale máme šanci vyhrát, nebo se ho zbavíme, budeme žít, ale asi nevyhrajeme. To je celá myšlenka, že? Na výběr nám moc nedáváte. Možná, ale bude to vaše volba. Já za vás rozhodovat nemohu, jsou to vaše životy. Já bych se toho ale zbavil. Co pak nechcete, abychom pohár vyhráli? Víc než kdo jiný v galaxii, Joku. Takže? Takže já bych si nejvíce přál, abyste zůstali naživu. A je to. Vaše zavazadla byla přestěhována. Ani se vás nebudu ptát, proč jste se rozhodli změnit hotel. Ale proč jste si vybrali hotel, který je tak daleko? A proč jsem o tom nesměl říct ženě a dětem? Toto je naposledy, co se starám o fotbalový tým. Doufám, že příští zápas konečně prohrajete. Nebojte, Jado. Na svou planetu se budete moci vrátit už brzy. Oni udělají všechno možné, aby nás vyrazili. Opravdu? Připomínáme našim hostům, že panoramatická restaurace je otevřena až do 12 hodin. Promiňte. Rád bych navštívil Rokita, kapitána Snoukic. Je to můj... Kde jsou? Kam zmizeli Snoukic? Nemám tušení. Změnili hotel. Proč jsem mi to předtím neřekl? Protože jste o to slušně nepožádal. Nechte to být. Co se do toho pleteš? Do ničeho se nepletu. Nemám rád, když je někdo hrubý. Jdeme. Děkuji. Vy opravdu netušíte, kde teď jsou? Bohužel. Kdybych to věděl, řekl bych vám to. Pojď se mnou, prosím. Pojď se mnou, Norato. Musíme odejít. Spolu. Zůstanu s Rokitem tady. Musíme Akilian obnovit. Kairo! Pospěš si, loď už startuje. Víš, co to pro mou kariéru znamená, Norato? Vrátím se, slibuju. Vrátím se a budu hvězdou. Nepotřebuji hvězdu. Já jen potřebuji svou ženu. Nádhera, co? Vždy jsem doufal, že se stanu jednou z těch hvězd. Vždyť už jsi jednou z těch hvězd, Joku. Ani ztráta Metaflaxu to nezmění.
Co když ten zápas proti technoidu prohrajeme? Co když to celé dobrodružství najednou skončí? Jako bychom vůbec nehráli. Všichni na nás zapomenou. Joku, ten náramek s medailonkem. Kde jsi ho vzal? Byl mé matky. Proč? Byl? Umřela při porodu. Znal jste mou matku? Joku, jsou jen dva stejné náramky. Jeden patřil tvé matce a tady je druhý. Dala mi ho k naší svatbě. Rozumíš tomu, že? Vy jste můj... Ano, Joku. Nemůžu tomu uvěřit. Já mám otce. A je to Sonny Blackbones. Byl bych radši, kdybys mi říkal Ice. Ta křivka je jasným důkazem existence Metaflaxu. A dokázali jsme to. Nevím proč, ale bojím se, že ten vynález nám přinese jen samé problémy. Dobře, pánové, tento vynález se nebude vůbec líbit sboru ochránců. Představte si, kdyby se Flax dostal do nepravých rukou, kdyby byl například využit pro vojenské účely. Sbor v něm uvidí jasné nebezpečí. Ohromné nebezpečí. Ale nebojte se, to není naším záměrem. Tak, pánové, nechám vás dál pracovat. Teď není ta pravá chvíle na povídání, Joku, teď ne. Musíš se vrátit ke svým spoluhráčům, čeká vás velmi důležité rozhodnutí. Cože? Jste neschopný, Baldwine, neschopný. Prohledáte tu každičký hod, i ty nejšpinavější díry na Starianu Genesis a najdete je pro mě. Ano, generále. Po druhé mi Metaflax už nesmí uniknout. Příště to nebudu tolerovat. Generále, jeho nejvznešenější veličenstvo hrabě Medox, nejvyšší velitel technoidu, s vámi chce mluvit. Přepojte ho. Vaše veličenstvo, je mi potěšení. Nepřehánějte to, Blejloku, vím, že mě nemáte rád. Vaše veličenstvo. Ale no tak, ani já vás nemám moc rád. A co jsem se teď dozvěděl, jen utvrzuje mé pocity. Co je to za zprávy? Orazí na hotel Snow Kids. Mysleli jsme si, že tam určitě zatkneme velitele pirátů Sonnyho Blackbonesa. Dobrá, ale nechci už žádnou negativní publicitu 3 dny před naším vítězstvím. Jasný? Ano, vaše veličenstvo. Do toho zápasu o vás nechci vůbec slyšet. Je to srozumitelné, Blejloku? Jistě, vaše veličenstvo. Technoid, Grumble a Riker Park mají tu čest vám přinést semifinále Galactic Football Cupu mezi Snow Kids a Technoidem. A jsme tady, dámy a pánové. Už za pár minut začne tento historický semifinálový zápas. Historický ze dvou důvodů, Kelly. Je to poprvé, co tak malý klub, jako je Alkylian, postoupil až do tohoto stupně soutěže. A bude to také poprvé, co se tyto týmy spolu utkají. Ano, a to je také velká neznámá tohoto utkání. Jak se Snow Kids vypořádají s fenomenální hrou technoidských robotů? Ať tak či tak, tribuny jsou plné fanoušků a různých celebrit. Říká se, že dokonce dnes ráno přicestovala svou soukromou lodí i filmová hvězda Vera Scott. Vzpomínáte, že její strhující kariéra začala právě tady ve studiích Stadionu Genesis? Ale Kelly, prozrať nějaké novinky o Snow Kids. Bohužel, Norku, nemohu. 3 dny trénovali za zavřenými dveřmi bez jakéhokoliv kontaktu s novináři. Ani nevíme, kde vlastně byli. Názory na jejich izolaci se vskutku různí. Mají Snow Kids nějaké problémy, které se snaží před světem ukrýt? Nebo chce Arch jen uchránit své svěřence od masivního tlaku médií? Ale jedna věc je jasná. Utajení však nemohou zůstat věčně. Za půl hodiny zápas začíná a dost by mě překvapilo, kdyby se tu neobjevili. Velení sboru ochránců. Proč jste nám tu novinu nezdělila dříve? Kontaktovat vás by bylo riskantní. Arch nás 3 dny nespustil z očí. Ale proč ta izolace?
aby Snow Kids mohli koncertovat. Nemá to něco společného s Metaflaxem? Absolutně nic. Jiné nové informace už nemáte? Ne. Děkuji, paní Simpai. Pokračujte dál. Ano, budu, mistře. Nezdá se vám to divné? Simpai je naším nejspolehlivějším členem. Nemáme důvod jí nedůvěřovat. Ne, jistě, že ne, mistře. Nevím, co se mi to honí hlavou. Fanoušci na třetím podlaží východní části stadionu se mohou vrátit na svá místa branou ABC. Hej, tebe znám, ty jsi Norata, bývalý akliánský obránce, skutečná zeď. Mistr obrany, přijel jsi se podívat na syna, je výborný kapitán. Musíš být na něj opravdu pyšný. A podívejte, kdo právě dorazil. Největší filmová hvězda galaxie, sama Vera Scott. To je úžasné. Neměla opouštět. Byla to chyba. Nikdy si to neodpustím. Kamery! Nastaveny. Světla? Taky. Fajn, vše je připraveno. Můžeme točit. Díky, lásko. Vero, jsi na řadě, drahá. Hej, jak dlouho tu budu jen na zkoušku světel? Slíbil jsi mi skutečnou roli. Skutečné role jsou pro skutečné herečky, milá. Jestli se ti to nelíbí, můžeš se vrátit na tu svou planetku. Vero, jsi absolutní jednička. Vero, drahoušku, nezapomeň na setkání s novináři hned po zápase. A oslně, jsi přece hvězda. Jsou vaši muži připraveni? Zadrží Snow Kids hned, jak se objeví na hřišti. Doufejme, že v nich bude ještě Metaflax. Jeho veličenstvo hrabě Maddox. Generále, sednete si mi po ruce. Raději vás mám vedle sebe, než za zády. Naši hráči nastupují. Dnešek bude impozantnější než minulý zápas. Atmosféra je zde absolutně bláznivá. Každý čeká na jednu jedinou věc. Začátek utkání. Myslíš si, že jsme se rozhodli správně? Čekají nás dva poločasy nesnesitelného napětí. Který z těchto dvou týmů se dostane do finále Galactic Football Cupu? To uvidíme.
ta sestava se jim povedla, že jo? S těmi skřídky budou rychle hotovi. Čekají nás dva poločasy nesnesitelného napětí. Který z těchto dvou týmů se dostane do finále Galactic Football Cupu? To uvidíme. Pozor! Neuvěřitelné! Technoid dal gól hned při první útočné akci. Horší začátek pro Snowkids jsme si nemohli představit. Fantastické, jsou úžasní. Už v sobě nemají žádný Metaflax. Vy nemáte radost z úspěchu našich hráčů, Brejloku? Nenechte se zastrašit! Jsem si jistý, že dech je pořád ve vás. Kolik ještě času? Nejméně hodinu. Sony, já se o to postarám. Ukryji to na bezpečné místě, na planetě Vambas. Tam nikdo hledat nebude. Ne, za to já ručím. Ale vy jste nejhledanějším mužem v galaxii. Berete na sebe ohromné riziko. Už jednou jsem zklamal při úkrytu Metaflaxu a zničilo to můj život i životy mnoha jiných. Tentokrát to musím dokázat. Rozumím vám. Připojím se Karčovi. Jemu mohu pomoci více než zde vám oběma. Připoj se, rychle. Připoj se. Vy ten hovor nebudete brát? Není nic důležitějšího než tento zápas. Vypadá to, že naše vítězství bude impozantnější, než jsme doufali. Co myslíte, generále? Oh. Myslím, že to je odpověď na tvou otázku, Micro Icy. Nerozhodli. V příštím dílu Galactic Football uvidíte. S dechem to nemá nic společného. Teď je důležitější jen si věřit. Neměli jsme se Metaflaxu zbavovat. Podívejte, kam jsme se dostali. Ničí nás plechovky. Jestli vyhrajou, tak až to skončí, skočím do fontány planety Achillean. A tady je máme! Vrať se, Micro Icy. Budete už střílet? Ne, to není možné. Jetex vyrobila DV agentura SRO v roce 2006.